Moje jméno je Eva Pentel. Teď jsem teda dokončila studium na Univerzitě Jana Amose Komenského v Praze. A toto téma jsem si vybrala, protože z čistě osobních důvodů, protože jsem často řešila konflikty vlastně na svůj účet s tím, že si zachovám dobré mezilidské vztahy. I když jsem se jakoby uvědomila, jak vysokou cenu za to platím, že teda se cítím zodpovědná za cizí pocity a že to teda vlastně slevuju ze svých vlastních potřeb, tak jsem nevěděla, jakým jiným způsobem bych ty konflikty mohla řešit. A můj manžel je Američan, psycholog a právě se zúčastnil jednoho semináře s Marshallem Rosenbergem, pracuje jako psycholog. A právě tím byl tak nadšen, že si pořídil jeho knihu a tu knihu dal potom k čtení mně. Takže to bylo velmi inspirativní. A vlastně ta kniha mě ukázala, že to lze vyřešit ten konflikt s tím, že oba dva ty partneři v komunikaci jsou prostě si rovní a oba dva můžou ty svoje potřeby vlastně uspokojit. Doktor Rosenberg je americký psycholog, který už 30 let vlastně praktikuje tento model a založil i centrum pro nenásilnou komunikaci a víceméně se věnuje řešení konfliktů po celém světě. A vlastně ten jeho model spočívá v tom, nebo to jeho poznání, spočívá v tom, že pokud nastane nějaký konflikt mezi lidmi, tak je to proto, že se lidé bojí, že ty jejich potřeby nebudou vlastně uspokojeny. Takže přišel s takovým jednoduchým konceptem, že nejdříve je důležité vlastně pozorovat chování toho člověka bez nějakého hodnocení. A druhým krokem je vyjádřit, co v nás toto chování vyvolává za pocity. A třetí krok je, jaké potřeby bychom potřebovali vůči tomu té druhé osobě uspokojit. A ten poslední krok je říct nějakou prosbu, nesmí to být příkaz, co bychom od toho člověka v budoucnu potřebovali. Není to jenom o tom, co my bychom potřebovali, ale hlavně, co bychom potřebovali, co by potřeboval i ten druhý člověk, co ten druhý člověk cítí. Takže není to rozhodně nějaký jednoduchý proces, je to proces velmi komplikovaný, je to únavný, ale potom ty výsledky určitě stojí za to, protože ani jedna z těch stran se necítí jakoby ošizená nebo zraněná a je to vlastně jakoby kreativní proces komunikační. Pro mě byl úplně nejsilnější příběh, který on tam uvádí ve své knize a to je, nevím, jestli to bylo teda i v té české, ale to je příběh jedné ženy, která po absolvování právě Rosenbergova semináře pár týdnů na to byla na noční směně v práci. Ona pracovala v nějakém detoxikačním centru a jednou tam prostě přišel na recepci nějaký muž, který evidentně bral drogy a dožadoval se pokoje na přespání. A ta žena mu začala vysvětlovat, že bohužel teda pro tuto noc už jsou všechny ty pokoje obsazené a že a zrovna v momentě, kdy mu se snažila najít nějaký jiný kontakt na jiné detoxikační centrum, kde by ještě mohli mít volno, tak ten muž se strašně rozzuřil, povalil jí na zem, dal jí ke krku nůž a začal na ní křičet, že lhářka a začali tím nožem prostě ohrožovat. Tak ta žena si uvědomila, že pokud mu začne oponovat nebo vysvětlovat něco, takže ho dostane do ještě větší ráže. Tak vlastně použila to
tenhle ten model non-violent communication Rosenbergu a snažila se teda soustředit svoji pozornost jenom na pocity a potřeby toho člověka. A řekla mu něco ve smyslu, já vidím, že vy jste opravdu strašně rozčílený a opravdu chcete ten pokoj. A on jí na to odpověděl něco ve smyslu, že už má dost toho, že ho lidi nerespektují, že potřebuje nějaký respekt. A ona mu na to zase odpověděla, jste opravdu rozčílený, já vidím, že chcete respekt, který vám lidi odepírají. A tímhle tím způsobem ta konverzace pokračovala asi 35 minut s tím, že 35 minut měla ta žena prostě u krku jeho nůž. Jak vlastně se takovýmhle způsobem bavili, tak ten muž se začal přetvářet v jejich očích. Už to nebylo to monstrum, ale prostě obyčejný člověk v nouzi. A ona si teda uvědomila, že když se bude soustředit jenom na ty jeho pocity a potřeby, tak že on jí nezraní. A skutečně teda po těch 35 minutách ten muž vstal a nechal jí, aby mu pomohla najít nějaké jiné detoxikační centrum, kde by mohl přespat. Takže jí to vlastně zachránilo život, to, že byla schopná empaticky mu naslouchat. No, co se mi zdálo trochu podezřelé, že on kouká na lidi jako na racionální bytosti, kteří jsou schopní absolutního jakoby nadhledu a oprostí se jakoby od těch emocí a jsou vlastně natolik vyspělí a schopní té introspekce, že a vlastně jejich partner taky. Že je to trošičku jakoby science fiction včas. Protože vím, jaký mě to dělá jakoby potíže se chovat racionálně a jak je to strašně těžké se soustředit jenom na to, co vlastně já cítím a co potřebuju. A co bych vlastně potřebovala od toho druhého člověka, co on potřebuje ode mě, je to hrozně lápuška. No, tak já se o to snažím každý den vlastně v rodině, v komunikaci se svým manželem a se svými rodinnými příslušníky. A to si myslím, že je úplně nejtěžší, protože čím větší jakoby zainteresovanost je v tom vztahu k tomu druhému člověku, tím to občas bývá těžší. Ale zkoušela jsem to i ve své praxi. Vlastně já jsem pracovala asi 12 let v reklamě jako project manažer a vzhledem k tomu, že jsem vlastně dělala koordinaci těch jednotlivých projektů s několika lidmi z různých oddělení a každý ten člověk měl jinou vlastně potřebu a bylo potřeba to všechno jakoby skloubit, tak v této oblasti to byl velmi důležitý a velmi efektivní pomocník. Jsem to třeba srovnávala s různými jinými teoriemi. Třeba mě napadlo i jenom Sigmund Freud, že ten vlastně mluvil o tom, že spoustu věcí je v našem podvědomí, že my nejsme ani schopní něčeho takového vhledu. A takže to mi na tom bylo jakoby podezřelý. Nicméně si myslím, že to je prostě náš úkol tady, abychom se skutečně, protože člověk je tvor myslící a i když jsou v nás prostě ty silné emoce, tak to, co nás odlišuje prostě od všech ostatních tvorů tady na zemi, je, že jsme schopni toho myšlení, že jsme schopni mluvit, vyjadřovat ty svoje pocity a že to je něco, co bychom měli pořád zdokonalovat a vybrušovat. A že pokud tohoto toho budeme schopni, tak ten náš život se může mnohonásobně prostě zkvalitnit.